ke mně. Pojď ke mně. Tadeášku. Plačíš nebo co? Píšíku, ty tak krásně chodíš už. I s flaškou. Ty tancuješ s flaškou, no to je paráda. To je paráda. Náďo, pojď ke mně, pojď. Dej mi flašku. Půjčíš mi tu flašku na chvilku. Půjč mi tu flaštičku. Náďo, půjč mi tu flašku. Půjčíš mi tu flašku? Nepůjčíš? Táďulko, půjdeš za mnou? Tadášku. Taďule. Taďule, půjdeš za mámou? Táďo. Táďo, pojď za mámou, honem. Tatku. No výborně. Pojď ke mně. Tadášku. Ups. Taďule. Taďule. Můžeš jít na prdel, no.